Ahoj, zdravím, tady Natila a vítá se novýho videa a v dnešním videu jde vlastně hlavně o to, že bych vám chtěla říct takový rychlý, krátký info o tom, že navzdory tomu všemu, co se dělo v poslední době, tak se přece jen účastním jarního Cinetu. Budu vlastně ve všech městech, a to přesně, bacha, jsem to neučila. Svitavy, Šumperk, Nový Čín, Kroměříž, Praha Řevnice, Sezimovo Ústí, Jihlava, Ústí nad Labem a Plzeň. Ať mě to sluníčko neštve. Ohledně videa, vlastní video mít bohužel nebudu, protože zrovna v době, kdy už to bylo naplánovaný a přesně jak pojedeme, jaký dny, tak jsem chytla angínu, takže z toho bohužel nevyšlo. Každopádně minimálně jsem se účastnila dvou videí, jedno asi už určitě víte, když jste mohli nějak si povšimnout na sociálních sítích. Kde je zas to slunce? Ačkoliv jsem tím pádem nemusela řešit jakýkoliv problémy s videem a že ty problémy u toho natáčení jsou, tak byl takový menší zádrhel u focení, když se fotily fotky na plakát. Takový ten slastný výraz a potom najednou pane bože, tady je něco špatně a potom najednou ne pane bože, ono to bouchá a potom zdrejte. A ne, když jsme zřejmě koupili nějaký špatný kus, ono to ze spoda bouchlo a spálilo mi to ruku. Ale jo, myslím si, že jsem měla sakra štěstí. Mám všechny ruce, všechny prsty, pohoda. Ať už to zbytečně dál neprotahuji, tak bych jenom nakonec chtěla říct, že se strašně těším, bude tam úplně nová parta lidí, než jaká byla na CineTube, takže to bude úplně něco novýho. Těším se hrozně moc na vás, uvidíme se po hrozně dlouhé době, jsem teď nebyla už dlouho na akci, takže to bude úplná pecka. Doražte, těším se. A to je ode mě vše, uvidíme se u dalšího videa brzy, tohle je taková informačka, jenom taky taková malinká vsuvka. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a čau čau! A já jdu za píčem.